krásy mé země, jen styčit horu, co by chránila vše krásné v tobě i ve mně. Zarážení hory, tento starý vinařský zvyk, se prováděl na celé Moravě, kde se vinná réva pěstovala. Konal se vždy v období od 15. srpna, to je na svátek na nebevzetí Panny Marie, do 15. září na svátek narození Panny Marie. Nejčastěji před novou nedělí to je první neděle pozdní. Střežení vinohradu v hotaři, to znamená placený hlídači, to zde v dřívějších dobách bývalo samozřejmě. Po zaražení hory nesměl nikdo dovnitř kročit, kromě hotařů, kteří zde mají pořádek střežit, hrozný hlídat. Než bude víno dozráté, hora... On to neví, on to neví. Aha, jo, tak. Ale o suchu jsme taky nevěděli. Co tam teda? Oku, úsměv pod ucha k uchu. Klub jak cumel, jenom ho mlgat. No, a včíl, kotrba holá, zavolát mě nechce pustit, sám houby vidí, jak je u toho všetkého nervózní. Je to ten tvůj, ten je jináč klidný, víš, taky ty mě. A kdo sa ho jednu napije, dobrú vůlu z něho dostane.
vínko červené. Víno, víno, vínko červené. Kdo ťa bude